neřeknu nic. To nevydrží. To nevydrží, Tak ale zatím čau. Potřebujeme světlo, nemám světlo. to nevydrží. Ta posta. Do rána. Přesně, třeba chci svítit spát. Oni víš, že tady mají hydrout. Takže to heslo. Já to heslo, co je 63. Ty bude na teď jebou. Se těch 6 patr dolů. Dobrý. Keď si láhneš rovně a nehneš se do rána, tak to bude dobrý.